Dnes vám ve Spamalotu představujeme dalšího z herců. Je jim Michal Necpál, známý ze Stardance, kde skončil tedy bohužel čtvrtý. Ale je to také velmi energický herec, i když významnější jako tanečník prozatím. Dobrý den. Tak já hraju statečného rytíře Sira Robina. Také hraju statečného bratra Maynarda a také hraji statečnou stráž 1. Co už máte hotovo?